Retarder, ty hovado! Říkám retarder, zprava 30, jsem říkal akorát. Jak pozdě. Tak, sorry. Čtyři, tři, dva, jedna, start! Levá jedna, horizont středem full a pravá tři. A už se kochej. A už se koukám, koukám. Ty vole, já se bojím. Šipanko, počkejte mi, levá tři a brza pravá pět. Váže levá šest, nekat na dieť. Aspoň vidíš, jak se bojím já, když řídím. Ty vole, proč na to koukáš? Pravá dva, dlouhá na horizont středem. Tady je levá trojka, 50 horizont, váže pravá 3 a 100 rulů k retarderu. To je ten tvůj oblíbenec, tohleto, historik. No víš, pojď, jak to tam dál, kráce! Hodím až tady, ty vole! 50 pravá jedna, 50 horizont vpravo, váže pravá jedna, levá dva, brzda, brzda, padáme odsaď, levá pět. Tak, padáme odsaď, levá pět. Čau! Kdo tam byl? Nikdo, já nevím, lidi, vole. Ty jsi čurák prostě, ty vole, opravdu ty nemáš chybu, kamaráde. Bacha, tady to bude klouzat, bacha na vrata, jo? I tady to bude klouzat. No a co teď teda? Pošleš jí tam takhle?